takhle. Jo, herní kritik, no. Tak, Jirko, ty teda dostaneš nápovědu k tomu za 700. A budu... A dostaneš ji trošičku lepší, vzhledem k tomu, že jsem ti nedal tak dobrou předtím. Odpověď za 700 je něco, co už tady skoro bylo. Je to velice blízký tomu, co odpovídal Detain, a to byl křik. A taky o té odpovědi řekl, že je to blbý. Já mám pocit, že jsem zrovna na záchodě, když odpovídal tady tohle, ale... Myslím, že jsi byl tady. Já myslím, že... Že to by nevím, že jsi ale byl na záchodě. Ještě teda. Pokud je to podobný křiku, tak bych řekl zpěv. Zpívání. Třeba, víš co, já nevím, ruské hymny. Třeba. Je podobně, podobně zobecněný. Počkej, že je to zobecněný zpěv? Jakože obecněji? Jako chorál? Podobně jako podobné zobecnění, jako když se řekne křik, nebo řev. No, jsi nepomohl, ale já. Nebo jako, že nejsem si úplně jistý, jestli vím, kam ti míříš. To už je velká nápověda. Fakt? Já si nejsem úplně člověk stavěný pro nápovědy, no. Pavel spíš není. Já nevím nic jiného, než nenapadá. Já bych vám doporučoval si to vyzkoušet. Jakože mongolské hrdelní zpěvy. Jo, jo, přesně, to bude ono, no. To bylo jo, první, podle mě hnedka první, co napadlo každýho z Twitche, tu mongolské hrdelní zpěvy. Zpěv tam bohužel není, Tak to zkusí Detain. Počkej, takže já jsem řekl řev a řekl jsem křik. A toto nebylo, a pak jsem řekl něco, že je stupidní, a toto bylo. Mm. No a to je, vole, skvělý, když bych si pamatoval, co jsem řekl. Ale z obecnění zpěvu, to znamená z obecnění, jako hluk je to slovo? Hluk? To právě bylo už, ne? Nebylo, ne? Hluk je blbý, jo, řekl Detain asi před 10 minutama. Jako soutěžní odpověď to ale použito nebylo a... Teď to konečně přišlo, Detain si připisuje 700 bodů. A já bych dal hluk do hudby, víš, jakoby, že hudba je vlastně hluk, protože jako hraje na hlas. Do bordel, jenom on říkal bordel na pořádek Racho, ne? Někdo z kluků. Bordel, no. A to se já jsem myslel nepořádek, jako že uděláš bordel na hudbě, víš, jako, ale jako já bych bral hluk do hudby. O tomhle přesně mluvím. Na co mi byl opat za 400 bodů, když bylo pravděpodobné, že někdo z těch dvou bude vědět něco za 700 bodů? No, měl jsi to vytočit. Jdeme do čtvrtého kola. Já si to vytočím, promiň. Jdu si propít rychle, jo? Jo, dej si klidně. Já jsem mohl teďka taky pro ten banán. A čtvrtá otázka je... Kvůli čemu jste naposled došli pozdě? Chat může začít sběr odpovědí. V moment, co se pode mnou vlevo objeví časomíra, ta se objevila. Jirko, promiň, já jsem myslel, že jsi tady byl, jsi nebyl na záchodě, když jsem ti řekl tu nápovědu. Já jsem tady asi možná fakt byl, ale mně přijde, že já ty nápovědy zpracovávám nějak jinak než normální lidi asi. Já bych ten hluk taky nevěděl, to bylo fakt jako nějak jako hodně to. Já jsem na to šel asi blbě, no, já jsem myslel, že hodně napovím tím, že když řeknu, ale... že ten o tom řekl, že to je blbý. To mi úplně jako v hlavě, jako že ty jo, on řekl. V moment, kdy Jirko byl na záchodě, že to se doopravdy setkalo, ale nejsem se taky jistý. Budu muset mě chodit na záchod. No, dlužím ti určitě přesnější nápovědu příště. Já se bylo v pohodě, kdyby těch 700 dostal Jirka, jo, ale tím, že to dostal prostě D, tak to jako... Ale ho doženeme, hele, Jo, to dáme. Hele, žádný teammateování tady, jo. To, že se jdu vychcat, neznamená, že se tady máte stát nejlepšíma kamarádama hned. Kdo jsi a co tu chceš? Ach jo. Já jsem už nemohl koukat na to, jak furt žereš a musel jsem si taky něco vzít. Já bych jenom rád navázal na to, co jsi říkal D předtím, že se těšil na to. Já jsem se taky na to hrozně těšil, mimochodem, protože ty, jak jsi mi napsal, Pavle, že, no, že bude to finále, tak to je moje, tohle je jako reálně můj jediný kontakt jako s jinýma tvůrcema, protože já se prostě jako skrz takovou tu jako klasickou jako YouTube komunitu, která je hodně jiná než Twitch komunita, nesetkám jako s moc lidma, kteří třeba točí nebo streamují nebo cokoliv dělají, že jo.
naposledy akorát s Mikýřem a to je snad jediný člověk, který ho vídám, který na YouTube něco dělá, což si hrozně cením, že si můžu takhle občas strávit fun time s jinýma lidma, kteří dělají věci. Já ti poznávám, Jirko, vypadáš fajn. Jsem rád, Jirko, no, jako to je to hodně smutný docela, protože za mě, když jsem býval na YouTube, tak jsme byli všichni jako taková ta skupina těch velkých tvůrců, kteří furt jezdili na akce. Kraftkony, že jo, ty tábory a furt jsme se tam potkávali a teďka jako už nic takového není, no. Ani ten YouTubering už ani pořádně nejede, viď? Já fakt vůbec, já jsem jako, že já se znám s Jankem a s Mikýřem a to jsou fakt jako jediný dva lidi, který vídám občas a to je všechno, no. Jsi z Prahy, Jirko? Jsem původem z Brna, ale bydlím v Praze. Dobrá volba, dobrý rozhodnutí změnit život. Děkuji. K lepšímu. Tak já se občas vracím, ale... Aby ses jenom utvrdil, že ses vybral dobře, no jasně. Tak, dobře, trošičku jsem to musel zobecnit, některé ty věci, bylo to hodně podobný. YouTubering nebyl kvůli covidu, jo, to je pravda, no. No teďka jakoby moc celkově jakoby akcí nebylo kvůli covidu, že teď se to teprve všechno vrací a příští rok to zase nebude kvůli tomu, že nebudou peníze, takže rip. Jaj. Jaj. A tak jako na YouTubering nepotřebuješ tolik toho plynu, ne? Ne, jenom pronajmout letňany. OK, dobrý. Tak jo, takže zase začíná Kerberus. Kerberus? Kerberus. No, ono se to čte i Kerberus, to je tam nejhorší, to je Cerberus, Kerberus i Kerberus, všechno je to správně. No, nicméně, kvůli čemu jste naposled došli pozdě? Hele, já uvažu. Věřím, že hodně lidí to napsalo, ale věřím, že hodně... Já budu mlčet, protože já se napomím všem ostatním. Bude super show. Ne, když to rovnou řekneš. Já si myslím, že někteří tam napsali, ale lhali, ale někteří možná mluvili pravdu. Teď uvažuji, jestli třeba, když se tu odpovědi vypsali v minulých otázkách, protože se nám to dneska jednou stalo, jestli se na tu odpověď vykašlali teď. Pojď otázka. Já už vím, já jsem chtěl říct úplně jinou věc, doufám, že mi to nedojebe, teď dám tu masturbaci. Masturbace. To je podle mě 1600 hlasů a nic jiného tam nebylo. jestli se přiznali, tak jo. Jseš vedle. Ale na čtvrtém místě se to... Ne, na pátém, sorry. Teď jsem vedle já. Na pátém místě se to umístilo, Kerbero získá 400 bodů. Kvalitní vstup do čtvrtého kola. Pokračuje Jirka, vysvětluje věci. Já dám to, co možná chtěl dát Kerberos jako první. Nebo takhle, já mám dva favority. Ten jeden je hodně takový jako specifický a tohle je obecnější, takže já tam zkusím znova ten sex, který tam byl předtím, protože co, když tak lidi lžou, no, tak co už. Lžou a opakujou a řekneš... vtipy, ale prostě dává to smysl a je to hodně častý důvod. Sex je na druhém místě, Jirka si připisuje 700 bodů. Dobrá práce, Jirko. Už máš zase skoro Kerba. Odchod ze streamu. Vy jste chtěli poradit hoši, stačí zeptat. Já nevěřím tomu, že tam víc lidí mělo sex, než masturbovalo. Přestaňte lhát, já pak přicházím o body. Ne, v pohodě. Tou kávou si to zachránili, v pohodě. Když masturbace je vlastně taky sex. Ještě tady nemáme tak rozšířenou komunitu incelů než v Americe, takže pořád jako... Ještě se to dělá ve dvou. Because of beating a woman. Kvůli čemu jste naposledy došli pozdě? No tak sex a masturbace je pryč, takže já už jsem nahraný, já už nevím nic, že jo, logicky. Aha. Kvůli čemu? Kvůli tvojí mámě! Jo, to mi celkem sedí. Hele, já si myslím, že... Tady bude tvoje máma v žebříčku. Mámu jsem odendal. Aha, super, vole, 30 vteřin. Kvůli MHD, nebo dopravě, kvůli dopravě, prostě něco v tom stylu. Jakoby kvůli tomu, že jako jel pozdě autobus, ale tak to je blbost, jo, takže kvůli dopravě. Ne, všechno dohromady, ano, trefil si to. Já bačkám špatný tlačítko, já jsem dneska úplně mental. Ano, doprava, 800 bodů. 800 bodů.
Byly tam český dráhy, byl tam vlak, byl tam autobus, byla tam doprava, bylo tam MHD, všechno jsem dal do jedné odpovědi. Neměla by se doprava počítat do sexu, protože s nima vyjebal řidič. To byl joke jenom, promiň, pokračuj prosím. To byl dobrý joke nahoru. No a nikdo se nezasmál, kromě Jirky. Jirko, mám tě radši než oba dva ty tady zbývající. Jirka se zasmál jako nebo co? Mám tě radši než duhu. Mám tě radši než bombonky. Mám tě radši než venušiny kuličky. Yes! No, hele, zklamal, teď mě ale chat zklamal, protože jsem čekal, že první bude něco jiného. Ale teď byly zaznájenou pravdivě. Já jsem chtěl říct a říkám hraní her kvůli počítače, kvůli toho, že jsem si prostě dal ještě jedno poslední kolo. Ještě jedno poslední kolo. Kvůli hraní her. Heroesech. Ještě jeden pokus God of War Ragnaroku. U toho bose. Každopádně musím tě zklamat, hry tam se těsně nedostaly. Protože měl jen 3 hlasy, ono se to tam strašně moc naknopilo do sebe. Hry bohužel nedostaly se do top 6. Zkouší Jirka. Já myslím, že tam mohl být Morbius, protože ten jakoby tě může zdržet. Morbius se bych tam nedal, i kdyby tam byl, tak bych ho tam nedal. Kdyby tam byl, tak bych tam nedal, jo. Jsi právě říkal, že tam dlouho nebyl. Dobře, tak já zkusím, jako tak můžete zdržet spousta věcí, sněhová vánice, ty jo, ruský rakety, fakt je to hodně, no. Myslím, že by to mohlo být něco jako něco, počasí prostě dohromady, no, nějaká taková jako... Jako ta druhá. Něco, co napadne to nejvíc lidí, no. Jakože... rakety. Právě. Něco, co napadne, jakože napadne sníh nebo ruskou Ukrajinu, tak tě to zdrží prostě. Na cestou do práce. To je klasický pondělí, jenom si musíš vybrat. Mm. Ne, tak já bych zkusil to, jako, jestli je to možný takhle zobecnit jako počasí, ale řekl, že něco jako sněhová vánice nebo náledí a tyhle věci, že tě to jako zdrží cestou někam. Počasí teda, ok. Buď to, nebo že Rusko napadlo Ukrajinu. Jsou dobrý možnosti. Počasí. Ono většinou kvůli tomu počasí právě kolabuje ta doprava. Počasí samo o sobě, ale... Tam není. Bohužel. Tak máš aspoň tip na příští kolo rovnou vybraný. Na řadě je Detain. Ty vole, já nevím. Kvůli čemu jste naposled došli pozdě, vole? Kvůli čemu chodí lidi pozdě, no? Jakoby to, že Rusko napadlo Ukrajinu, by asi šlo, ale nevím, kolik lidí by se takhle dalo do kontextu. Nevím, kolik lidí by ti to vzalo. Ta asociace by byla asi hodně šílená. Musíš si představit, že prostě přijdeš do práce a řekneš šéfe... Sorry, že jsem přišel pozdě. Sorry, že jsem přišel pozdě. No. Hele, já nevím, jestli jakoby jak to formulovat, ale kvůli čemu jste naposled došli pozdě? Kvůli tomu, že jsem zaspal, kvůli zaspání, nebo něco takového prostě. Mm-hmm. Jakože pozdě jsem vstal, ale nevím, jak to tam napsali, asi jakože zaspání. Napsali to tam všelijak a právě kvůli tomu se spánek umístil spánek, mimo jiné se 60 hlasy. Spánek. Si teda 2 skóre. Na 3. místě Detain si připisuje 600 bodů. Let's go on fire. Už jsem se těšil, řeknu ten spánek. Ten dominuje tady toto finále zatím. Udělá si něco, Kerbere? No, chtěl jsem říct spánek, takže teď už nic. Mhm. A nic nenapadá. Ale já na něco přijdu. Máš na to 50 vteřin. Já počkám. Já počkám. Nepůjdeš pryč. Já počkám. Musím zesílit tu hudbu, to je hrozný banger. Ale jako být to třeba o 2 roky zpátky, tak tam je na prvním místě rouška, ale... Rouška já tě zdržel. Já jsem permanentně vracel pro roušku, ale to už teď nebude in. Vteřin. Výběr oblečení, oblíkání. Oblíkání. To je dobrá odpověď, ale...
To je dobrá odpověď. No, dneska ty dobrá odpověď. Dneska ty dobré odpovědi úplně nefungují, no bohužel. Ale to je velmi dobrá odpověď. To je dobrá odpověď, velmi dobrá, ale nedost, nebylo to tam. Zkusí Jirka? Já si budu muset napravit reputaci zase po tom předchozím typu, takže... Já si myslím, že by se mohlo fakt stát, není to úplně častý, ale je to dost specifický, že přijdeš pozdě kvůli změně času. Že jako se změnil čas a ty jsi prostě o hodinu později stál a přišel jsi pozdě. Což ono to funguje, dnešní, v době dnešního automatického měnění času je to takový méně pravděpodobný, ale je to ta nejlepší věc, která mě napadla, což asi o něčem svědčí. No... Jako jo, je to pěkný, kvůli tomu času si pozdě si uvědomil, že tam máš jít asi. Čas má jeden hlas. Bohužel. Tak když budete... to řekneš takhle, jakože přijdeš pozdě kvůli času, tak to zní fakt divně. Jako. Protože čas na nikoho nečeká. Přesně. Čas jede. Dobrý, tak jo. Tak dáme nápovědičku. Budete ji potřebovat, dostane ji Jirka. Kamo, Kerbe vyhrál si nikdy nápovědu. No. Tady má tolik hlasů. Ty jsi vyhrál tak dvakrát a to tam ani nebyl vytočený. Tady má tolik bodů, že za chviličku ho nenechám hrát ani, či ty. Výborný. No, jestli ti to uklidní, tak já nevím teďka. Já jakoby, líbí se mi strašně, jak přemýšlí Jirka ty kokso, ale jako přijde mi, že takhle prostě Twitch chat nepřemýšlí a že to bude něco víc jako primitivního a hlavně mě straší, že nad masturbací ještě něco je jako pod spánkem, že tam ještě prostě musí být něco jako úplně hrozně obecného a takového jako... Kámo, může být... Jako nechtělo se mi, jako neochota, nebo jako lenost, něco v tom stylu, jako že prostě, lenost. Že kvůli čemu jste naposledy došli pozdě, kdybych chtěl odpovědět na tu otázku, tak kvůli tomu, že se mi nechtělo, což tam asi lidi hádám, že nepsali, takže jako prostě nechuť, lenost, nechtělo se mi. To by napsal asi každý, kdyby byl upřímný. Ale není to tam jasný. Už známe tuhle intonaci. Je to tam! Na šestém místě. DC připisuje 300 bodíků. Koksu, let's go. Let's go. DC nakonec trefil. A co jsi dal dohromady, jestli se můžu zeptat? No tam byla čistě jenom lenost. Jo, ok, dobře. Byla čistě jenom lenost, měla 6 hlasů, ale vzhledem k tomu, že všechno tím se spojilo v jedno, tak se to tam dostalo. Na řadě Kerb? Já kdybych byl... Mladý hráč počítačových her a měl bych rande s ženou, což se moc nestane, ale měl bych rande s ženou, tak bych na něho přišel o hodinu později, protože bych koukal na svého oblíbeného tvůrce. Takže stream. Stream, sledování streamu. To je dobrá odpověď. A proč bys tam vůbec šel na to rande, když tvůj oblíbený streamer streamuje? Jako jo, no. Jsi nevěrnej svým streamerovi takhle, jo? S nějakou ženou. Ty vole. Neskutečný. To je dobrá otázka. Ještě, že lidi jako ty streamujou a nejsou diváci. Stream je na 51. místě, stream napsal jeden člověk. Bohužel. Jirko, tak, teď na řadě, je na čase na tvoji nápovědičku. Je to... činnost, během které jsi hodně často na mobilu. OK, tak to bude něco se záchodem, no. Nějaký... Já nevím, jestli to říct úplně naplno. Jakonce úplně naladil na ty Pavlové napovědy, na tu vlnu, úplně mu skočil do hlavy prostě. Ne, tak jako logicky, když bych to měl napsat jako Twitche, tak řeknu asi, že to je sraní, no, ale jinak... cokoliv. A řekl jsi to doslova správně, jediný YouTuber, ale zná ten chat lépe než my. Záchod tam byl, měl 11 hlasů, zácpa měla 13 hlasů, teda no, teďka těžko říct, co to z toho bylo, jestli dopravní zácpa nebo zácpa na záchodě. VC 3 hlasy, Jirka si připisuje 500 bodů za sraní. A jdeme na otázku číslo 5.
To je jediná hra, kde dostaneš body za sraní. Otázka číslo 5 bude docela specifická a někteří, kteří tady tohle mají jako svůj koníček, tady naberou na to plusové body. Co najdete v každém anime? Ty vole. Sběr odpovědí může započít nyní. Kolo bude easy začínat kerb. Detain. Iva, easy win kerb, ty vole. Kerb to bude potřebovat, protože kerb má teďka nejméně bodů. Těch odpovědí je tolik rozumných, že... Jo. A já už vím, jasně. Ach jo. Já si blbý se přiznat, že jsem viděl tak zhruba 3 nebo 4 anime za celý život, co? Není, já taky. Já jsem viděl. Musím uznat, že jsem to nevěděl, ale vzhledem k tomu, že jsem dával Kerbovi tak hrozný nápovědy, tak aspoň teďka se zase navnal plusový body, že mu nahrávám. Dával nápovědy dobré ostatním. Já jsem viděl taky asi 2 anime za svůj život. Počkej, odpovídá, když je odpovídá, dobrý. Tak. Sběr odpovědí končí právě teď. To je těžké. Tohle. A D může odpovídat. Fuck. My jsme tady měli nějakou otázku už minule, když jsem tady byl, která se týkala anime. A já půjdu na jedno jediné slovo, které znám kromě uvu, a řeknu, že v každém anime najdeš waifu, najdeš holku. Mm-hmm. Dobře. Protože většina lidí, kteří se koukají na anime, tak většinou podle mě holky nemají, takže je mají aspoň tam. Oni mají ty svoje polštáře, že jo, v životní velikosti animovaných 13-letých holek. Ale jinak každý ať má rád, co chce zrovna, jenom... Jakoby, já jsem si tady dělal, ukažte mi svoje roomky, takový to pošlete mi svůj room setup, a měl jsem tam fanouška, který měl herní koutek a anime koutek. A na tom anime koutku měl jenom monitor, starý počítač a kapesníky a indulonu, takže ty vole... Já říkám, že najdete waifu, holku. Jo. No, ženy, holky, waifus, prostě osoby něžného pohlaví, teda to je možná sexistický, osoby samické... Pohlaví. Jo. Jo, skvělý. Osoby pohlaví. Ženské pohlaví a to je na třetím místě, když si připisuje dalších 600 bodů. A nyní expert na anime. To ale tak jako nefunguje, když někdo expert na anime, protože jestli v tvém chatu jsou na tom tak, jak je tady Damiana Jirka, tak prostě budu taky říkat, že jako random věc, jako waifu nebo jako ženu. Nicméně není to v každém anime, ale to nemusí být ani waifu, ale já dám na chat, že odpovědali obecně, ty těžší odpovědi si nechám na potom. Protože to by mi kluci mohli vypíchnout, myslím si, že to je hned další věc, co by mohl říct třeba Damča. Já dám kočko holku. Není to v každém anime, ale přece jenom odpovídá chat, takže by mohli jako dát. Kdyby tam bylo, co by chtěli v každém anime, tak by to byla určitě kočkoholka první, ale dám kočkoholku. Kočkoholka. Máme tam kočkoholku? Máme tam kočkoholku. Máme tam aj kočky. Dáme to dohromady. Kočky. To nebude, mají to 6 hlasů. 3,1 skóre. Kočkoholky. Mají 79 hlasů, 41 skóre a tudíž... Kerb odemíká druhé místo se 700 body a opět získává také druhé místo v této soutěži. Hezký. Je na řadě, ale Jirka, když si tohle věci. Já jsem, tyjo, zrovna kočkoholka byla jako můj jediný tip. jsem trochu v koncích a... já se snažím vzpomenout si, jaký anime jsem vůbec viděl. Já jsem viděl jsem třeba Death Note a ještě nějaký taky viděl pár dalších. A jakoby jediná věc, kterou si pamatuju, že měli společného, byly kreslený postavy, takže jakoby... já přemýšlím, jestli je to tak blbý, že by to mohla být vtipná odpověď, která tam někde bude, že v každém anime jsou jako kreslené postavy. Tak to možná dám, protože je to nejlepší věc, která mě teď napadla. Takže kreslené postavičky. Ano. Kreslené postavičky. Mhm. No. Mám tady kresby. Mám tady postavy. Když to dám dohromady, tak to má krásných 3 hlasy. Bohužel.
Já už úplně vím vždycky, když jdeš tím, že nahoru. Jo, jo, to už je to. Nás jenom zhodíš zpátky. Ale když tam tak ta intonace jde nahoru, tak už to neprodá. Tak věřil tomu, že to bude třeba první, no, tady toho. Ok, fajn, musím být víc predictable, míň. Víc predictable. Když budu víc predictable, tak budu míň predictable. Může tam být sex, nebo bys to vyhodil? Jenom mi řekni, jestli bys to vyhodil, nebo ne. Jako... Když je to něco, co je spojený s realitou, že jako reálně to je pravda, tak bych to nevyhodil. Dobře, tak já v tom případě volím úplně nejprimitivnější odpověď, která tady byla zatím pokaždé, a říkám sex. A vyhráváš 500 bodů! Sex je na čtvrtém místě, Detain. Really na místě prvním pořád. Anime, které vidělo nejvíc random lidí, jsou Pokémoni. Viděli jste tam někdo sex? Já ne. Jakoby je tam Brock. Takže, sorry, tak to jsi viděl asi si... jiný Pokémon. Ale... Já jsem si s Brokem představoval sex pokaždé, jako... když byl na obrazovce. Jako Brok je docela prcák, to je pravda. Aha, to ono. Jako Brokovi bych svěřil svého Onyxa. Má pořádnýho velkýho hada. Kamennýho, takovýho, tvrdýho. To je jedno. Chceš na řadě, Gerber? Mají Geoduda, to je taková ta koule s těma rukama. Já uvažuji, jestli potřebuji mít to první místo, protože to buď bude první, nebo nebude. Já už jsem jeden díl, kde se tohleto dělo, jsem viděl. Aha. Ne jako v anime, jako social chatu. Kdy fakt jo, takhle, chat odpověděl takhle, tak globalizovaně. Jako v tom sexu se... Dneska na ten sex asi hodně myslej, no. Je vidět, že 17. Myslím. Den, No Nut November, už se docela projevuje. To bude tou sametovou revolucí, podle mě. Co najdete v každém anime. Národnost, chápeš? Deset vteřin. Ale s Japonskem to fungovalo. Dáme to ještě, kluci nebudou vidět další. Japonku. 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 Uznáme mu to? Já bych mu to uznal. Japonština! 300 bodů pro Kerbera. Tak chtěl říct, já zrovna to je hodně místo. Dlouhý stretch, jako Japonku, japonština. No, tak to holka, je... Life už tam ale... byla. Tyjo, a teďka nemám nic, co bych mohl říct zase. To je hodně dlouhý je, stretch. To, se, tyjo, to mě mrzí, že jsem ti to vyžáhnul, Jirko, budeš se muset poradit. Děkuji. To byla prostě druhá jako věc, kterou jsem říkal, že měli společný nož. Budej nápovědu za to. Postavili japonština, no. Můžeš dát nápovědu za to. Ještě jsem, pohodě, ještě jsem přemýšlel, jako, že jako spousta anime, který jsem viděl, měli jako nějaký záporáky, ale to mi přijde tak strašně obecný, že je mi to až jako blbý to jako dávat, protože... Pak jsem viděl jako jedno nebo dvě anime, který byly hrozně násilný, který měli usekaný ruce a tak. Aha, zbraně. Elfen Light. No, sorry, co? To je každý snad. Jo, fakt? Třeba zrovna ti Pokémoni to úplně neměli, no. Ale je to sex. Na zvířatech. Zvířátka je pravda, no. Tak zkusíme to, tak zkusíme nějaký jako násilí. I když je to strašně násilí. Obecná věc, úplně, já nevím, jak to je dobrá odpověď násilí. Já ti pomůžu a všechno konkrétní do toho dám. A objevil jsem celkem... Mrtvé rodiče, počítá se to do násilí? Jo, jo, dej to tam. Jo, okej. Okay. Ale to měli Batman, že jo? Tak to máme celkem dva hlasy. Fight tam je. 6 hlasů. Bruce Wayne a Peter Parker nahlasovali. 6 hlasů, těsně vedle. Bohužel. Tak, vytočíme si napovědičku. Nechceš točit nápovědy, když já tam nejsem, až bude na řadě Kerb, aby to bylo takový víc, jako, že nemusí čekat na to? Jo takhle, jako, že jsi úplně já už nemám šanci. Natěšenej na to, že musíš. A nebo víš co, nechceš dávat si nápovědy rovnou Jirkovi. Ne, Kerb si taky zaslouží nějakou. Tak jo, pojď, jdi. Odbij si to svoje a pak... Hele... Když by tam bylo něco, co tam bylo, když jsme se chtěli podívat do Japonska a bylo to hodně protkaný minulým dílem, kdyby tam bylo bukake, dal bys to do sexu nebo ne? Jenom zase stejná otázka. Tak jako bukake není to? Úplně sex, že jo? Dobře, říkám bukake.
To tady bylo fakt strašně oblíbený a hlavně na minulém sociochatu s Robem a s... Robovo Bukake, no. To jsme to naučili hodně, ten chat, to slovo, a takže... A odkud je to slovo vůbec? Z japonštiny, ne? Jo? No. Slovenská hudební skupina Bukake zaměřená na elektrický jazz, to asi ze Slovenska, ano. Tohle myslel. To by dávalo větší smysl. Bukake je na Slovensku oblíbené hned po Haluškách. To je příloha. To pochází původem z Japonska. Ale v chatu se neobjevilo ani jednou, bohužel, no. Bohužel. Bukake no, není dneska v metě. Není dneska v metě. Kerb, poslední hráč bez nápovědy. Čte se Bukaky, actually? Jo, děkuju. Se to čte Bukaky, děkujeme moc, pane odborníku z chatu. Actually? Vás znal z Bukaky, nezná žádných hranic. Před 5 vteřin, Kerbe. Já se snažím prostě naladit se na tu vlnu dneska chatu, ale nejde mi to. Nicméně odpověď, co najdem každé anime, která je 100%. Nevím, jestli jí dali chat, jestli byli až tak jako to, ale dej tam, aby to neodpověděli kluci, dej tam titulky. Titulky. Wow. Ty vole, to je dobrý, ale... Geniální odpověď. Dobrý. Já musím kantrovat. Absolutně to nemá šanci tam bejt, ale bylo to geniální. Ale to bylo tak dobrý a tak vtipný, že to nikdo v chatu nenapsal. Ale ty jako... vole jsi víc než Twitch chat. Chat, můžete se ode mě naučit ještě mnoho. Já jsem to musel zkusit, ať vystřelím to, co by mohli kluci náhodou jako dát. Bylo fakt dobrý, škoda, že v tom chatu nejseš ty, Kerbe. Měl bych to změnit, jak vidím své body, vole. By tam jeden hlas. Jsi na druhém místě, co bys chtěl? Tak, Jirka dostane nápovědu. Na pětě čekám. Jak to říct, aniž bych mu to totálně teď... jako provalil, ale tak vzhledem k tomu, že je poslední. Jo, tak jo, to asi v pohodě. No. Je to věc, která je spojená s prvkem, co se dost často objevuje v pornografických variací na anime a je to něco, co v tradičním pornu nenajdeme. Ty vole, to sedím, že to je za 400, no? Jako, přemýšlím, jestli to jsou chapadla, ale jako... Nic jiného mě nenapadá asi. Takže asi chapadla, no. Chapadla. No. Prosím, ať to jsou chapadla, kámo, já nechci tady já to hádat. Já jsem v tradičním pornu už pár chapadel viděl, ale v množným čísle to asi nebylo. To je pravda. Kámo, to je divný díl dneska. Já nevím, já jsem to fakt jako nepřemýšlel, tím já jsem tam naházel random otázek několik a nedošlo mi, na kolik z nich se dá odpovídat takhle prasácky. Ale ano, chapadla jsou na pátém místě. Jirka stahuje rozdíl. Hned tam dali to kolo a teď musím statisticky padnout. No nemusím statisticky, nemusím padnout vůbec, ale... Zůstala tam největší odpověď. 800 bodů, hodně tučné. Kdo dostane nápovědičku? Hned to tam toč. Kdo dostane nápovědičku? Je to opět Jirka. Ta hra není normální. Mě to vrací za ten youtuberský díl, protože tam jsem se nápovědu dostal asi dvakrát. Aha. To ano, by se vyrovnala statistika. Předtím ale odpovídá Detain. Kámo, jak to může být prostě první věc, kterou jsme ještě neuhodli, to musí být něco úplně, co napadne každýho prostě. Basic shit, no. Basic shit, totálně. Co najdete v každém anime? Co je nejznámější anime, vole, nebo na co se lidi koukají? Pokémony, vole, nebo...
Boku no Pico. To neznám. Já ti to, já ti pošlu link potom, to dobrá. Dobře, dík. Ty vole. To podle mě ani nebude nějaká blbost, vole, to bude podle mě něco jako fakt chytrýho, co prostě jenom my jsme hloupí na to. Co najdete v každém anime? Tam, kam já se budu držet toho, co najdete v... Drogy. Já my prostě... Vole, zvyslel za těch 50 vteřin, okej. Já jsem clueless, vole, já prostě nevím, co by Twitch chat napsal, jako co prostě... najdete v každém anime? Drogy. No, to jsem tam v chatu nenašel. Bohužel. Nevadí. Expert na anime, Kerberos, si na řadě. Jak to dělá SpongeBob? Hele, já zkusím uvažovat trošku jinak. Já zkusím uvažovat, že to je chat a anime. Anime v mysli vybudí, ano, waifu, sex, kočkoholky, chapadla a japonština. No. Tu je logický pattern. První jo, místo. I když to není, co najdete v každém anime, ale první místo, neodpověděl to ještě nikdo, ne? Myslím, že ne. Musí být hentai v tomhletom případě. Protože hentai sice nenajdeš v každém anime, ale slyšeli jste slovo anime a to stačí. Já si myslel, že hentai je jakoby porno druh anime, jako ano, subdruh. Ano, ano, je to tak. Není jako to, co najdete v každém anime, ale... dohromady, tak je z toho hentai. Jestli to odpovídal chat, to se koukneme. Protože si myslím, oni není hentai jako anime. No, je to pod, je to pod sekce anime, ano. Ale že to skutečně odpovídal. Ale kočkoholka je první, waifu je druhé. Další hentai. Je sečka podle japonština. Se třemi hlasy na celá 52 skoro umístil na 22. místě. Nedává smysl. Dobře, okej. Okay. Nedává smysl. Zkusil jsem to. Tak. Dobře, Jirko, jak ti napovíme? Kolikže jsi viděl anime? Pár. Ty říkal. Pár jsem viděl. Říkal jsi, že jsi viděl Death Note, jo? Jo. Co to být tak obvious, jak ty chapadla, je to za 800 bodů. Ať je to co nejtěžší, já to vyměnuji. Jo, klidně je to těžký. Aspoň budu mít výmluvu, proč jsem to neuhodl. Ty vole, když já nevím, jak to říct. Ty uvažuje, prostě. Ať tobě poradí a mě ne, víš co. Já nevím, jak to říct. Řekni to ve verší. Co nejtěžší, to řekni. To nejtěžší. No, on jak tam měl tu partnerku, jak se jmenovala ta blondýna? Misa? Mhm. Jo, Misa. What? Tak... Ježiši, dobré, už nic neříkej, to stačí. Já nevím vůbec, furt nevím nic. Ne. Já nevím, jaká mísa, ne, mísa čeho, bramburek, mísa bombonů. Ne, to stačí, ne, to stačí, to blbě. Pavle. Jdu na to blbě. Ne, jo, jdeš na to špatně, přesně tak, Pavle. Ne, už nic nerádi víc. On už ví, ty vole, normálně. Ne, nerádi už. Takže co s ní? Já jsem to neviděl, nebo jako viděl, ale před... Hele, já jsem to viděl taky v roce 2012 asi, takže... Stačí. Co dávno. Já ani nevím, že tam byla nějaká mísa. Já ti řeknu, že to je... něco, co se dá docela lehce spojit s prvníma pěti odpověděma. A je to něco s mísou, jo? Ne, no jako... Nebo jakože něco... Na to šel asi špatně, chtěl jenom říct. Šel jsem na to špatně, no. Šel jsem na... Nic jsem jako basically neřekl. Ale... Mě napadá jenom dvě věci. Jedna je... Uši, protože ona měla takový ty... Nějaký... Těch měla takový ty uši, ale... Pak jsem přemýšlel jakože... Co by jako mohlo být na prvním místě, no. Já nevím, ty vole. Kočko, holka. První tři říkal, jo. Prvních pět. To jsou všechny. No, jo, jako jo, no. Až na japonštinu prostě. Jo, takže, já nevím, ty vole. Školní uniforma. Školní uniforma. To je dobré. Waifu kočko holka, co má sex s chapadly ve školní uniformě. Nebude to tam, ale je to dobrá odpověď. To je typické anime přímo. Nic tam není, bohužel. Bohužel, nikdo nemá takovouhle představu. Barbaři. Odpovídá, ne, počkej.
Kdo ze dvou soutěžících za Detainem dostane nápovědičku? Detain je úplně, ty taky potřeba nápovědu. Tentokrát ji dostane Kerb. Tak, D, můžeš to zkusit ještě? Kámo, prvních pět odpovědí. Kočkoholku, waifu, sex, chapadla a nějaká mísa bramburek, co byla v nějakým anime, vole. Takže... Což? Dá se to Tyva, spojit si všechno, bramburky. Vole. Bylo v druhém nebo třetím díle jedno spojit. Bramburky. Jakoby žena to být nemůže, ne? To je waifu asi, jako přítelkyně to je asi taky waifu, takže to je asi všechno mínus. Takže... Může být odpověď penis? Jakoby... Penis! No jako dá se to spojit i s těma chapadlama, viď? A... Okej. Okay. Může být penis. Odpověď penis? Mhm. Může být odpověď penis. No dobrý, takže to tam není. To už je čitelný. A co takhle penis u holky? Ten je vejš dokonce. No výborný, tak to jsem prdeli úplně. To je super. Chat výborně. Penis 49. místo, penis u holky 39. místo, ale jak umíš dobře počítat, D, to top 6 není, ani top 1. Já nechápu, že mě to nenapadlo dřív, ono to tam je možná častěji než ty titulky, tyjo. Ale dej mi tu napovědu, ale v pohodě. Já si ji rád nechám dát. Zas tak jako, hele, znám odpověď, no ale. Jenom bych chtěl říct, že Misa neměla penis, myslím teda. To já právě jsem nevěděl, že to nebyl plot twist třeba, že jo? Je to, řeknu ti nápovědu v tom, že to je podobný jako Dýho odpověď teďka. No, dobře. Tam on ne. No určitě by neřekli to, no, ok. A jako vím, co je teda první, jenom bych chtěl říct, že doufám, že teda Misa neměla penis, ale nechápu, že mi to nenapadlo dřív, to tam prostě musí být, protože to anime, v anime ty věci skáčou mnohem častěji než titulky. Na to koukáš mnohem častěji než titulky, protože titulky přeskočíš i na začátku. Ríčuj! I na konci. Můžeme to najít i v asijských hrách, kdy si děláš postavu a ta 13letá holčička má čtyřky prsa, které skáčou přes celou obrazovku. Ano. Takže já dávám prsa. Ano, přesně tak. Jsou to kozy. 800 bodů pro Kerbera. Jak mě to tak a my jdeme na šestou otázku. Jenom abych se zastal chatu, tak jako všechny ty odpovědi jsou, tak nemají skoro nic pořádně jako společnost s tím, že by to nemohli vědět kluci, co nekoukají na anime, jo, takže. OK, teďka máme specialitku zase pro Jirku. Teda on, těžko říct, co u toho bude odpovídat chat. Pátá otázka, ta šestá otázka, předposlední, před finálem, kde bude všechno za 800. Co archeologové neměli nikdy najít? Sběr odpovědí začíná teď. Okay. Já si jdu zahrát taky na archeologa. Musím najít něco pořádně starého, vykopat, moment. Uh-huh. Kamo, to je jako všichni bydlíte na staveništích, nebo co chcete hledat najednou? Já bych chtěl najít nějakou stravu. Zbytek jo, dal bych si. Jak se máš ty, Herdio, vlastně? Jo, dobrý, jak dobrý. Jak... Den. Akorát teďka mám to strašně moc. Každý den v Lost Arku mám věci, které musím udělat, co mi zaberou čas. Pak s Myškou hraju Final Fantasy a pak musím připravovat tady tyhle ty věci a novinky a vole a všechno a nenajdu si nikdy mezi tím čas na to dohrát ten God of War, no. Ale jinak dobrý. A Lost Ark, tam jsi teďka zaměstnaný jako práce teďka? Ty jako musím udělat nějaký věci. Mám pocit, nebo tak, jako kdyby to byla práce, no. Mám pocit, jako kdyby to byla práce. Daily questy tam jsou, ježiš. Co, nepočural jsem se tomu tak, nečo? Nežiš, jsem přečkal. Nic, dobrý, kurva. To je tady trošičku nápovědičku, že jsem se zasmál. Může být cokoliv do slova. No. Jako jo, no. Ježiši Maria! A já už vím, co řeknu, já už co archeologové už jsem věděl. Něco mi říká, že teď to bude těžké.
Mohlo by to být zírkové branže, ale vzhledem tomu Herdinova úsměvu, tak. Jako myslíš, že tam někdo vytáhne třeba Tutanchamonovu třetí hrobku? Mhm, jo. Protože kolem ní tak je prostě nějaký rčení, že přinesla smůlu prokletí pro tento svět, takže... To tam bude, já myslím, že to bude první. Všichni v těch chatu, v těch velkých brejlých dioptrích, tak to tam klikají Tutanchamonovu třetí hrobku, ale z 4. století před Kristem. Což určitě Tutanchamon žil v té době. Podívej se na Pavlu výraz, my jsme v hajzlu, to neuhodneme ani jedno. On jenom uvažuje, co všechno vyhodí a co tam nechá. Dívej se, já to vidím prostě v těch očích. Ano, přesně tak, přesně tak. Počkej, ale to... OK. To bude to zajímavý. Bude to hodně zajímavý. Oh no. Tak. Dobře, Jirko, počkej, Jirka byl na řadě. Ne, nebyl na řadě. Na řadě Jirka byl začíná. Kerpsima kozama. Jirka začíná. Jo, já se musím zeptat, jestli jsi vymazal tvoji mámu z toho. Protože jestli ne, je to moje odpověď. Fuck. Nevymazal jsem tvoji mámu. Dobře. Nevymazal jsem tvoji mámu. 800 zadarmo takzvaně, 800 zadarmo. A první místo, 99% hlasů. Našli největší vykopávku na světě. Vystřídali se na ní všichni archeologové. Původně si mysleli, že to jsou tři velryby v sobě. Podle stavby kostí. Původně to měla být Noémova archa, ale ne, byla to tvoje máma. Taky se na ní projel úplně každý. Ano, který je to tvoje máma! Jirka získal 800 bodů. Já na to nemám. A posouvá se na druhé místo. A já jsem doma. Na řadě je Detain. Vyhodil jsi sex? Tak to nemůžu najít, ne? I když... No proto se ptám. Jestli ne, tak je to moje odpověď. Jako vyhodil bych ho, no, kdyby tam byl. Okay, nedává smysl vykopávat sex. Dobře. Co archeologové neměli nikdy najít? Hele, mě nenapadá vůbec nic jako vtipnýho teďka. Takže já říkám dinosaury. Dinosaury, to je... Jo, prostě tam je jediná pořádná věc, co napadne člověka, když se řekne... No, protože tam je ta asociace s tím, že podle mě spousta lidí ani neví, co jsou archeologové, že tam něco takového napíšou, takže říkám dinosaury. Nebuď na ně tak zdlý, vole. Četuje mnoho, tak říkáme, my se jenom tak přátelé. Hlavně ty skapalněný dinosaury, ty vadeo, zatracený skleníkový plyny. Dinosauři jsou na druhém místě, Retain vyhrává 700 bodů. Ty vole, dobrý body. Need that shit. Really pokud chat, někdo hranici... Pokud někdo hranici 10 000 bodů v téhle show ještě? Tam ještě moc šancí nebylo. No neboj, Kerbe, dostává šanci ho dohnat, pojď. Jo. To je pecka, tvoje mama a dinosauři už jsou vybraní. Se divím, že to Herdin nedal dohromady. Co mají dinosauři společnost s tím, že je neměli nikdy najít? Co udělali lidstvu tak zlého? Já nevím, vyhodil jsi Morbia. Here we go. Mě ti dinosauři úplně rozbili jako. Jirkovi, připsali jste ty body? Mhm. Jo. Jo. K Morbia. Morbia. OK. Nevím, jestli tam bude. Tady těch já jsem si tady vyhledával plot, vlastně co se dělo v tom filmu. Ale kouknul jsem se na obrázek. Vypadá tam jako nějaký upír, takže ho asi mohli někde najít nebo vykopat. Morbius! Má 300 bodů! Kerber si je připisuje. A není úplně Kerber happy ohledně toho. Ty vole, tak já nevím prostě, tak mám ten minimální dát na 500, aby byl Kerber spokojený. Ne, je to v pohodě, já jsem furt znechucen těmi dinosaury.
Ok, zkouší Jirka. No, ty jo. Já jsem taky docela v koncích, ale možná půjdu stejnou cestou jako šel D a zkusím říct jako úplně podobně a divnou věc. Asi zkusím říct pyramidy, když je nepotřebovali hledat archeologové, protože tam prostě jsou dinosauři. Jsou tam dinosauři, pyramidy tam musí být, hele. Zkusím to, no. Nějaký nám padlo. Pyramidy. OK. Čet, co vám udělali dinosauři? Pyramidy. Pyramidy se s jedním hlasem umístil na 43. místě, bohužel. Jak můžou být dinosauři druzy a pyramidy má jeden hlas, to nedává smysl. Asi si jistý, že jako pyramidy jako objevili archeologové, jako jsou tak velký, že ty je nemuseli objevit, ty prostě všichni, ne? Ne? No tak musí, tak je objeví, že když je někdo velký, tak ho objevíš i tak. Vem si, že třeba někde najde něčí mámu někde, i taky musí objevit, že? True. No to nemám co říct, to je unodiverse card. Detain. Co archeologové jsou těžké napsaní, to by ten algoritmus to vyřešil. Hele, archeologové jsou lidé, kteří kopou do země. A byť si myslím, že tam tahle ta odpověď nebude, tak jelikož já jsem vlastně něco jako kreativní genius a chci se pochválit, tak to řeknu. A je mi jedno, že to tam nebude. A protože to je vtipný, protože to je přesný a protože to dává smysl. Takže se tady takhle prvně vychválím a pak se ozví ten bzučák, který řekne, že to tam není a já řeknu, mně to je jedno, to je dobrá odpověď. A říkám mrtvolu. Mrtvolu. Okay. To není špatné. To hledaj klasicky, není to špatné, ale nedostatečné. Je mi to jedno, to je dobrá hlasy, odpověď. 14. místo, 2,09 skóre. Kerberos třeba bude mít větší štěstí. Jo, važu, jako jestli když si někdo asocioval to, co hledají archeologové, úplně neměli nikdy najít jen tak na random a dali tam dinosaury, jestli se už jako všichni tihle kreativci jako vypsali, anebo tam byli za něma další, pokud ano, a budu uvažovat touhle nepochopitelnou metodou, tak já bych tam dal prostě v random vykopávky. Random vykopávky? Jako vykopávky, bez toho random. Vykopávky, ano. Ne. Tak se vypsali na těch dinosaurech. A já jsem to jako tak nějak tušil. Jak většinou herďa tam dává nějaký proslov před tím, aby to navnadil a teďka no, ne, já jsem mlčí ne. A jim, ne. Ne. Jirko. Ne. Ale já jsem si teďka vzpomněl, že jsem před asi 2 rokama viděl takový strašně bizarní dokument na Primě, který se jmenoval Vetřelci dávno věku. O kterém jsem normálně přemýšlel, že o něm udělám video, protože to je prostě 9 dílů ruského dokumentu o tom, jak všechno v minulosti udělali mimozemštěni. A o tom, že postavili pyramidy, o tom, že prostě všechno dělali mimozemštěni. Takže jako v rámci tady té konspirační teorie o tom, že všechno je práce mimozemštěnů, říkám, že archeologové neměli nikdy najít mimozemštěny. Výborná odpověď, cením. Mhm. Jako nebude to tam 100%, ale je to skvělá odpověď. Mě to asi na úrovni dinosaurů, kteří tam jsou. Mohlo by, já přemýšlím. A ty našli. No. Dobře. Co to asi jen za novinku tohle? A ty mimozemšťany našli v čem? No. Jakoby, teďka myslíš, že navádíš mě jako na vesmírnou loď nebo něco takového, jo? Jakože je našli v... Čem je našli? Kulatým talíři, jak jsem mu říká, lítajícím talíři. Ano, je to UFO! 4. Yes. místo, 500 bodů. Dobře. Jirka to dorovnává. Máme sdílené 2. místo, aspoň tam je to vyrovnané. Detain si může zase svoji dominantu, nebo dáme tam ruletičku na poslední 2 otázky. Takže rozhodne, když se může koukat, kdo z jeho soupeřů dostane nápovědu, bude to hnedka Ker po něm.
D, ale může ještě hádat. Tak pojď, D. Hele, to, jak teďka uvažoval Jirka, se mi moc líbilo. Mimozemšťani, to mě nenapadlo, UFO je dobrý. Ale přemýšlím, ty vole, že archeologové tak jsou ještě asociovaní strašně s jednou věcí, která je taky spojená s něčím jako dinosauři a UFO. A já říkám, že archeologové neměli nikdy najít mumie. Mumie? Ano. OK. Ono pravděpodobně pokračuju v tom, že to tam nebude, ale jsem pyšnej na tu odpověď. Jsou takový mrtvoly, že jo, docela. No, mrtvoly jsem říkal obmotaný tím, toaleťákem. Je to, máš pravdu, to docela jako věc, která se taky často člověku objeví v mysli, když se řekne archeolog. A trefil ale... se z mumie na třetím místě 600 bodů pro D-Taina. Let's go! Neříkej to, že tak zklamaně. D-Tain vede ještě víc než předtím, ach jo. Jak dinosauři a mumie, jako jak? To tvoje mamu chápala. Protože to dává smysl, že jo, dinosauru našli a mumie jaky našli, že jo. Ale tam tak není co našli archeologové. Tam je co neměli nikdy najít archeologové. Neboj, Kerbe, máš nápovědu. Dostaneš 400 bodů teď. Za 400, dělo, super. Dobrý, tady tato odpověď je spojená s absencí metra. Toto místo nemá metro. Já znám odpověď samozřejmě. Co ti jebe? Já jsem stále znechucen prostě jenom. To je jako hodně jako... Ale ono... Paradoxně tvoje máma a tahle odpověď jsou jediné dvě z Amorbius, samozřejmě jsou jediné smysl, prostě největší troll odpovědi jsou jediné smysluplné odpovědi tady v tomhletom žebříčku. Co vám dinosauři udělali? Proč? No, dobré, ale... Já budu zítra na Václavák, vole, s nápisem, co vám udělali dinosauři. Smrt dinosaurům. Ježišmarja. Brno. Myslím, že už si to zasloužili. Brno. Brno. Dobře. Brno nikdy nemělo být nalezeno podle chatu, ano. Kerbel si připisuje 400 bodů a my se přesouváme do finále. Tam tleskaj teďka v chatu, podle mě. Teďka si tam v chatu tleskaj, podle mě. Ve finále, jo. Dobře mi, Brno zase zrůstěno, doufám, že tenhle díl neuvidí ksnapy. Přesuváme se do finále, kde máme speciální pravidla, aby se s tím stihlo ještě nějak zamotat, takže všechny výherní odpovědi jsou za 800 bodů. D-Tain to ještě nemá úplně jistý, Kerberos potřebuje 4 odpovědi výherní, aby ho dohnal. Stejně tak jako Jirka, který by to vyrovnal přesně to skóre, takže ještě se to nějak dá. Pořád je ale v sázce ještě výhra za druhé místo. A otázka číslo 7, finální otázka zní. Kvůli čemu přichází lidi o zuby? Můžete sbírat teď. Tak já si dám z dovolení langoš, tady umírám hladem. Chce jaký langoš? To kup. Aha. Jsi v Praze, ty si ho můžeš objednat ještě teďka. No já chci langoš od Míši. Není od Míši, to je ohřaný. Ty vole, já dneska mám úplně hubu zlomenou. To je ohřátý mikrovlnce. Aha. Takže teďka si tady máme minutu koukat na to, jak jíš. Nebo můžete jít na záchod, nebo tak něco. Papi, nepřestávej. Konzumuj tu potravu. Jo, Pavle. Strčí to do pusy, polkni. Přesně tak. Natáhni ten sýr, co nejvíc můžeš. Dělej pořádně. Klidně si tam vraž celý ten kus, je to úplně v pohodě. Nešetři ten langoš. Polkni. Zapí to. Ať je to vlačnější ta potrava. No tak, bude se ti to špatně polikat. Dej si to pitíčko.
Myslí na nejlepšího kámoše u toho, jak to budeš polikat. No. Musím dát 4 ze 6. Dobrý. Když dám všechny 4, necháš mě vyhrát, když je dám naraz? No takhle, jakože bys to jenom vyjmenoval, až budeš na řadě. Takže tohle. Tak, dobrý. Kerb hrál minulé kolo, takže tohle kolo začíná Jirka, pojď. Já zkusím podle toho, co nám říkali rodiče a učitelé, když jsme byli malí a to bylo takový to, že když jíte hodně sladkýho, tak budete mít zkažený zuby, takže já zkusím sladkosti. Kamo, jak kdyby nebyly sladkosti, tak to by bylo úplně v topu. To pak nevěděl. Jako vím, co tam bude asi, ale... No a kvůli jaké věci v těch sladkostech přicházíš cukr. O zuby? Cukr! Kokain. Ano, je tam cukr. Jirka získává 800 bodů. Tak. Naděje umírá poslední. Přesně tak. Už jenom 3 odpovědi a doženeš Dítejna. Dítejn je na řadě. Ale ten by musel myslet všechny. No, já asi jako zkusím na jistotu, že jo, kvůli kazům prostě, jako kvůli prostě tomu, že mají kazy, tak přicházejí o zuby, bych řekl, takže... Zkusím prostě takovouhle úplně jistotu a řeknu kvůli kazům. Jakoby většinou nepřijdeš o celý zub, hádám, ale prostě je tam kasy. Zase ta asociace, je tam ta asociace zuby a něco špatného se zubama, takže říkám kazy. Dobře, tak jo, kazy. Ano, Detain šel na jistotu a jistota kazy má 4 hlasy na 18. místě, bohužel. What? Stalo to samý co Jirkovi, tak nějak, to chce nechat, Dým je to chce nechat vyhrát. What? Ty kazy tam člověk, jsou tak nějak který tomu pochopil cukru. Chat, který pochopil dinosaury a mumie. Musíš na to jinak. Tak se ukáž. Kerb na třetím místě. Ta věc, co tam je, dáš do jednoho názvu, že? Protože já znám asi 3 různé názvy pro tu věc a... Ano, dával jsem aj dobře, věci do kategorií. Jako netrefil se zubním kazem, v tom případě tam je určitě perník, piko nebo pervitin. Je to dohromady to samé. A chat jsou určitě dost znalý a vtipáci na to, aby to bylo. Myslím, že to možná bude i první. A proč ti perník ruší zuby? To netuším, já jsem ho nikdy nepoužíval, ale ze všech Jirko, dok, tak je to Jirko, vysvětli to. Jirko? To Jirka neví. Co děláš, okay. Bydlíš v Praze už dost dlouho, musíš to To je nějaká magie. A magie je také to, že Kerbero se trefil. Drogy byla nejčastější odpověď. Nejčastější odpověď bylo přímo to piko, to měl 60. Na hlasu, drogy byly hnedka druhý. Zkombinoval jsem to dohromady, takže Kerberos si připisuje 800 bodů. Už jenom 3 správné odpovědi a dožene Detaina. Takzvaně jak zhubnout 10 kilo za kilo. Pervitin. Na řadě Jirka. Já to budu trochu situačně asi a zkusím, že jako lidi přichází o zuby kvůli jako bitkám a tak, takže já nevím, do jaký míry bys to dával zase dohromady, ale zkusím něco jako prostě bitky, fighty, cokoliv takovýho, no. Dobře. Kvůli pervitinu se perou. To bude 3. si myslím třeba. A máš pravdu, bitka, rvačka a podobně jsem stěl na 3. místě, Kerb se trefil v umístění, Jirka ale je ten, co získává 800 bodů. Naděje. Už jenom 2 odpovědi a dožene Detaina. Ale je Detain... To, že má Jirka více bodů než já. Protože odpověděl 2 správné odpovědi. A počkej, co? Počkej, jo, on říkal prvně cukr, jasně, to neříkal, jo, dobrý. Tak, když řekne teď něco. Ty vole, já začínám být jako celkem nervózní teďka, jo. Takovej lead, který trounu v posledním kole pomalu, ale... jako mě totiž jako nic moc jako nevychází jako jistota, jako... Tady je to finále, aby nikdy nebylo už něco v kapse. Musíme diváky tak nějak udržovat v napětí. Já bych zkusil kvůli úrazu, kvůli sportu,
kvůli něčemu prostě, kdy se takhle člověk jako zraní nechtěně, ne jako kvůli rvačce, ale ve sportu, nebo nechtěně, když zakopne, něco takovýho. Já jsem takhle přišel o půlku zubu, takže úraz, sport. Takže sport. Jo. Ale jako by v té rvačce se taky jako zraníš nechtěně vlastně, to není jako, že bys naběhl na tu ruku. Ale rvačka je hodně specifická, já to spíš byl... Hele, já jsem si ulomil půlku zubů, když víš, jak jsou na dětském hřišti takový ty kola, jak je roztáčíš, že běžíš a tlačíš je? No. Tak to podklouzlo a já jsem zubama trefil tu tyč, vole, kterou tlačíš, takže... Musíme najít sport. Tak se zkusíme najít, tak to je hajzlu už. Ale on chtěl být více méně... Ty jsi basketbalista, že? Méně já jsem takhle, ano, já jsem a přišel basket. Jsem takhle o zuby. Přišel jsem takhle o zuby. Basketbal, 2 hlasy, 1,07 skóre, ale tam mají basket, 4 hlasy, 2,15 skóre, do toho připojíme hokej, 23 hlasů, 11,8 skóre a sport... 16 hlasů Detain si odnáší 800 za 5. Nice. Místo. Vole, klač jak svině. Jinak klač mimochodem, svině jo, já jsem hrál basket a mám hrozně funny historku, protože jsem dostal loket nahoru a zarazili mi zub tady do téhletý lícní kosti a když mi to trhali, tak mi tu kost museli zlomit a pak mi ji dávat zase dokupy, bylo to moc fajn. Pak jsem hrál další 2 roky s chráničem na zuby kvůli tomu, takže to zní příjemně. Já už bych nikdy nehrál, ty vole. To já už bylo bych nikdy fajn. Nehrál. To už víš, co bylo hrozně hustý, že ono mi to narušilo takovou tu nosovou hadici, která vede do ucha. A já pak potom doma, druhý den po operaci, když jsem chtěl smrknout, tak jsem si zacpal dírku a ono mi to smrklo tou dírou přímo do pusy, to bylo hrozně hustý. Děkuju, jsem rád, že jsem ten langoš snědl teprve před chvílí. Jsem to chtěl trošku obohatit. Detain teda vyhrává první místo, gratulujeme Detain, jsem si na prvním místě, ten už je ven. Ze zlého na to už kerp ani Jirka nestačí, ale pořád to je souboj o druhé místo, což je 500-korunový poukaz na X-Zone, kde je spousta figurek, třeba i anime. Kerbe si na řadě. Jo, to tam asi jako bude. Já to jenom napínám, ale jako kvůli čemu přichází lidi o zuby, jako kvůli zubaři, že jo, takže zubař. Iba, to jsem chtěl nejvíc tohle. Mě taky napadlo, kámo, to je hrozně dobrá odpověď tohleto. To je hodně dobrá odpověď. To je hodně dobrá odpověď, ale je na 120. místě. Zubař si myslím, že tam bude. Zubař se 36 hlasy, 18,9 skóre se umístil na druhém místě. A teďka rozhodující otázka. Poslední čtvrtý místo, pokud získá Jirka, vyhrává druhé místo Jirka, pokud získá Kerb, vyhrává druhé místo Kerb, pokud získá Detain, tak Kerb vyhrává jakby smet. Takže Detain si může vybrat, jestli to bude hádat, anebo... Může si vlastně dělat, co chce, no. Perfektní. Já bych si chtěl tady říct... Neměl no. Jirka. Pavla, ty to máš Jirka? Jo, to je vlastně pravda, jo, pardon, promiň Jirko, promiň. Začínáš Jirko, sorry. Já jsem... Přesně ten zubař je geniální, to jsem chtěl říkat. Teď jsem trošku jako... ztratil ten vítez plachet, ale jakože, já mám taky zajímavou story ze zubaře by the way, kterou vám pak řeknu. Myslím, že lidi přichází o zuby s věkem, takže bych tam jako viděl věk. Dobrá odpověď. Nebo stáří, nebo jakoby tohle no. Jestli to není až moc dobrá odpověď, minule byl dinosaur, to jsme zapomněli. Morbius, jasně, chápu. Původně. Tam měl být sex. Ale vzhledem k tomu, že to nedáváš tolik smysl, už tady byl snad každý posraný otázce, tak jsem ho diskvalifikoval. A místo toho se tam dostalo stáří, takže Jirka vysvětluje věci, získává těch 800 bodů a získává druhé místo, takže gratuluju Jirko. Jirka to na poslední chvíli klačnul. Druhé místo, Kerberos teda bohužel na třetím místě, ale neboj, poukaz tam je stále na 200. Za 200 na X-Zone si koupíš...
Hrdě, já mám na tebe otázku, no. Já mám otázku, jestli můžu. Uh-huh. Jirko, ty máš zájem o ten God of War, ty bys to zahrál a nemáš ho? Jako zahrál bys tu hru reálně? Já ho nemám a nehrál jsem ho, takže jako... No, tam spíš otázka, jestli na něj budu mít čas, no. To je ta hlavní věc. Protože já jsem se tady zeptal svého chatu, samozřejmě, pokud by mi to Herden povolil, protože Kerb říkal, že God of War nemá a vím, že by si to určitě zahrál. Já mám God of War. OK, tak nevermind, tak fuck off. Já jsem fanoušek God of Waru, já ho mám vytetovaný. Já jsem si právě myslel, že jsi říkal, že ho nemáš. Jirko, jestli chceš, jestli ti to udělá radost, jelikož já God of War mám a domluvil jsem se s mým chatem, tak jsem v pohodě si to s tebou switchnout, aby si mohl užít hru a já jim udělám giveaway o X-Zone kupon, jestli chceš. Jo, tak klidně to můžeme udělat takhle, no. Jestli ty to máš a uděláš toho giveaway, tak já to... Jo, jakoby, jestli to je za hrdý v pohodě. Jo. Jestli to je za hrdý v pohodě, protože... Jo, tak jako, je to tvoje cena, můžeš si dělat, co chceš, dý, můžeš totiž, dát třeba na Ukrajinu. Já totiž God of War mám, víš, takže a ptal jsem se chatu, jestli to je v pohodě a chat by byl radši, kdyby měli jako giveaway na X-Zone kupon za 5 kilo, takže bych si s tebou switchnul cenu a dám ti God of War klidně. Jo, jasně, já budu taky radši, když bude mít tvůj chat nějakou jako akci navíc, tak to bude fajn, tak jo, můžeme to udělat. Jo, domluveno. Flowy to ber, nebo spíš na gauči. OK. Jinak, Kerbe, našel jsem ti tady na X-Zone věc, co si můžeš koupit za 2 kila. No. Nádobí dětské prasátko Pepa, tady z miská sklenice. Já ti děcka nebudu rozmazlovat v tom sklepě. Už taky musím kupovat drahé granule, ještě hračky jim tam budu nosit, jsi normální. No tak jsem tam našel za 130 Kč Magic Booster Pack. No. Let's go. A tam ti padne vzácná karta za 100 000 a tu prodáš a vyděláš víc než mi všichni. Jo no, ty vado. Přesně tak, to bude šťastná karta, když jsi takhle vymačkal. Tak jo hoši, já vám děkuji velice za účast. Díky doufám, moze, že vás to bavilo, doufám, že nápovědy byly dost dobrý, to bylo... Poslední díl, kdy ty nápovědy byly takhle nekonzistentní, teďka vymyslíme nějaký prostě tři, který člověk bude moct během celé soutěže použít a bude to mít jednorázově. Kdyby šest nápověd nepadlo jako pode mě, aby mohli všichni okolo mě odpovědět. No, byly jako férové ty nápovědy, pohoda. No, to kolečko je RNG, no. Je to RNG. Ještě najít nějaký prvek, který... umožní těm lidem, kteří jsou pozadu, se dostat zpátky. Ale tak ale uvidíme. Ale na druhou stranu, když jsou pozadu, tak si už moc nezaslouží jít dopředu, že jo? Takže to jako asi férové. Myslím, jo, nějak to vymyslíme. Tak jo, doufám, že jste si to užili. Bylo to napiš mi pak do DM-ek adresu, možná ji budu potřebovat. Nevím, jestli na ten kupon, nebo na ten... Ten kupon bude asi jenom kód, ne? Uvidíme, no, já se pak zeptám Metli. Když tak vám napíšu, tak já tak, teda. Tak když tak případně si vem adresu akorát od Jirky na ten God of War, jestli mu budeš posílat jako kopii. Jirkovou adresu už máme, takže pohoda. Ok, dobře. Okay. Tak jo, děkuji za hry, jo, děkuji moc, že byli dobří soupeři. Díky, Hrdio. Děkuji moc. Děkuji za účast, bylo to skvělý a někdy v budoucnu zase se mějte. Bude určitě budou i další soutěže. Myslím, že bychom mohli udělat něco ve stylu Riskuj nebo Milionáře. Takže rád vás zase pozvu, jestli se vám to bude líbit. Určitě. Budu se těšit. Jirka měl říct story, kde je Jirkovo zubař story? Aha. Aha. Jo, moje zubař story, no. Já jsem měl totiž podobnou, mi se stala trošku podobná věc jako D, měl ten zub akorát ne tak extrémní. Já jsem šel k zubaři s osmičkou, která byla vyloženě v takové té fázi, že neroste takhle, ale takhle. A byla prostě vražená taky, no. do jiného zubu. A ten můj zubař měl fakt jako velký problém to vytrhnout ten zub, jakože to bylo jako na sílu takovým tím způsobem, že já jsem musel mít vyloženě zatnutou čelist, aby s ní jako moc nehejbal, když se to snažil rvát ven. A v ten jeden moment, když se mu to podařilo... No on mi to vyřízl, že jo, a on ten zub jako rozsekal nějakým tím kladívkem, jenomže mu to prostě nešlo vyndat a v ten jeden moment, kdy to vytáhl, tak mi ten zub zapíchl do horního patra, ale jakože tolik moc, že jako oddělal ty kleště, podíval se a vytáhl mi z toho patra a já jsem to vůbec necítil, protože jsem měl normálně jako umrtvenou pusu, že jo. Až to přišlo k sobě, tak jsem tam jako najel jazykem a prostě díra v patře. Ježíši Maria. Bylo to slušný. To je hezký, no, to je super. Já jsem ohledně osmiček měl zubaře, který, když jsem tam přišel, tak takovej obrovský chlap s hlubokým hlasem mi říká: chcete to pomalu, ale bude to déle trvat, anebo to vememe rychle a budete to mít hned za sebou.
A já, že jo, mladej, odvážnej, říkám, budeme to mít hned za sebou, pane, vyskočte na to. On tak na to skočil, kam vzal kleště, jak od auta, ty vole, zajel mi tam, vyrval mi půlku huby a měl jsem osmičky venku, no. Já jsem si myslel, že jsi nebyl, vole, blacksmith, jestli nebyl ten kovář, vole, náhodou místo zubaře. Jo, z Diabla. Dobré, díky moc. Tak byl jsi měl nafouklou hubu. Ale mně se to hojilo celkem dobře, pro mě byla horší ta operace, když mi trhali ten zub z té kosti, protože jakoby tam, i když si to měl odumřelý, teda ne odumřelý, od anestezie, tak si prostě slyšel, jak se ti láme ta kost uprostřed hlavy, jako v lebce, víš co, jak se ti to rozlíhalo, to nebylo moc příjemný, no. Takže to bylo jako horší. A já si mám zubama nejsem moc dobrý, kámoš, jako já mám asi 4 zuby kvůli sportu venku, proto moje odpověď. Protože já jsem třeba i na basketbale dostal loket, vyflusil jsem zub a hrál jsem dál, když jsem byl mladší, takže teď už nemám moc čím kousat. Ty vado. Ty jsi docela hrdina, ty máš nějaký prach bolesti. Ne, spíš jsem debil. Ne, spíš jsem úplný idiot, vole. Prostě když hraju, tak vždycky to je výhra nic jinýho, takže... Já žádnou story se zubama nemám. Máš já mě taky trhali... Mě taky řezali osmičku, měl jsem nafouknutou hubu jak debil a to je asi konec příběhu, no, takže... Jednou mě bolel zub a můj zubař nebyl zrovna k dispozici, byl nějaký víkend a my jsme byli někde pryč na vesnici a došli jsme tam za tím zubařem a to byl takový starý, prostě ty vole, ještě tam měl ordinaci ze středověku a říká mi, hele kámo, máš tam kás, ale já ti ten zub vytrhnu, ona ti tam roste osmička, tak se to jako zasune, ta mezera, co bys tam měl. Aspoň se tam vytvoří prostor pro tu osmičku, co ti tam roste, ne? Říkám, ne, dobrý, to je v pohodě. To je v pohodě. No jo, hodně štěstí všem, kteří jdou k zubařům teďka v blízké době. Jo, hodně štěstí. Tak jo, hoši, tak díky se moc, mějte, mějte se krásně. A zase nikdy neviděnou. Jo, jo. Mějte se, ahoj. Díky, ahoj, díky se krásně. Jo, čau. Tak jo, dobře lidi. Já vám děkuju za sledování, jdeme se teďka kouknout, kdo všechno poslal donatík během toho. Během tohoto pořadu, doufám, že to bylo zábavný a omlouvám se, že byly technické potíže ze začátku. Tam prostě něco pokazilo, pořád je to takový jako indie, tady tahle ta soutěž. Franta to dělá ve svým volným čase. Příští čtvrtek by měla být série... Teď nevím, jestli udělat už tu s holkama, anebo udělat ještě nějakou jinou. Asi bych měl udělat aspoň jeden díl s těma holkama, no, takže uděláme jeden díl s těma holkama. Kerberos během sociochatu B-like. Ahoj, já jsem Helmut, oprava z komínu. Ahoj, já jsem se právě osprchovala. Tak, jdem na to. Můj bože, nepřestávej. Ještě. Aha. Dobře. Budeš zkoušet nový data, Dragonflight, tu novou akci Draktyru? Ne. Momentálně neplánuju hrát Vovko. Goat Simulator 3 budem hrát. První dojmy Goat Simulator 3, dostal jsem klíč od X-Zony zase, děkuju X-Zona. Jo, už bych si mohl sundat to jejich logo. Vyzkoušíme tady tuhletu hru a určitě zbyde čas na nějaký ten Cult of the Lamp, ale nejdřív poděkuji za všechny tři suby, co padly během toho. Anonym dal 30 korun, no jo, hal 3000 káp, jo, může za to hal 3000, ty vole. Bez nervu, 13 měsíců, Herx Explaining, Pastelé, děkuji za 26 měsíců, hola. Exo, děkuji za 8 měsíců, vítej zpět, Zul dal 50 korun, Jirko, já ti věřím a proto to musíš vyhrát, sledu tvoje videa velice rád, to jsme dva, Zulule. Já jsem jenom trpaslík. Zdravím pány Megamosky. Byli byste tak štědří a sdělili dotazník ohledně psychologických triků pro účely bakalářské práce, po případě sami vyplnil. Děkuji. Q-free account ssjc1az1qualtrics.com. Může někdo ověřit, jestli to je stránka, kde jsou jako dotazníky? Jak já tam krajle se, já nevím, co zeptej. Malý kočan dal Risa v 7 měsíců hersex a xtardis dala
Nebo dál, 25 tisíců pěkné zubařské příběhy Monka EPP Paints, jo no. Se zubařema to nikdy není zábava. Aby se neřeklo, takhle už dlouho nebyl poprask ohledně nějaké pandemie. Ne. Ebola v Británii, jo. Ježišmarja, ale tak ono to... Ono se to tak lehce nešíří v těch západních státech.